Ty jo, co to tady je za hustý itemy? Ty jo, tady tyhle bych všechny chtěl, ale počkat, kde to, kde to vůbec jsem? Co tady mám dělat a proč je tady nahoře napsaný, že za 18 sekund mě přijde někdo zabít? Oh můj bože, kdo je tamhle to vzadu? Uh. Hej, kdo seš? Uh, uh, Helixi, jsi to ty? Jo, to seš ty chyby, ne? Uh, já jsem se lekl, že seš nějaký zabiják, který mě přišel zabít. Uh, co ne? Ale počkej, u nás někdo přijde zabít? Jo, nejspíš jo za jednu sekundu a my jsme tady měli asi nejspíš něco stavět. Jo, aha, počkej, my jsme tady měli něco stavět. A co to je? Ty jo, pomoc, se je něco jde? O můj bože, to jsou hedi a my jsme nestihli postavit bunker a teďka nás zabijou! To snadlo. Jo, já jsem umřel. Jo, jo, tak to zabolalo fakt hodně, já jsem taky umřel, mě úplně udupali. No bože, proč to zase po mně? Hele, já jdu tady rychle něco postavit, protože jinak tady mě zabijou. Tak něco pořádnýho nějaký bunker nebo něco takového. Tak, dobrý, a teďka to tady celý takhle udělám pořádný stěny. Kevine, přežíváš? Jo, Helik si přežívám, nebo aspoň já jsem si tady postavil takovouhle velkou tyč, na který stojím. Jo, tak to je skvělý nápad. O, tak to je hodně chytrý, tak to bych mohl udělat taky. Počkej, tak já udělám taky tyč, aby na mě nemohli žádný Siren Hedi. O můj bože, už jde po mně jeden, ale teďka mě nemůže zadupat. <laughs> jo, ty ale oni jsou tady všichni všude kolem mě. Dobrý, ale tohle jsme přežili. Oh, jo, vypadá to, že jsme to přežili. Ty počkej, já si tady postavím nějakou platformu. Oh, dobrý, jsem dole. Teďka za 50 sekund tak přijde někdo další, takže já bych se tady měl asi něco začít pořádního stavět. Jo, já už tady pořádního něco stavím. Uh, akorát, ty nevím, myslíš, že to bude dobrý nápad, když to postavím tady nahoře. Uh, počkej, ty si stavíš uh. něco úplně nahoře. Jo. No, tak to podle mě. Uh, pokud tě zničí tady tohle dole, tak nemáš vůbec žádnou šanci. Neboj, nezničí, já to úplně vidím. No jasný, tak to jsem zvědavý. Tak jo, ale počkej, pořádně to tady postavím, už mám jenom 22 sekund. A kdo ví, kdo teďka přijde? O můj bože, doufám, že to nebudou třeba zombíci, ty fakt nemám rád. Jo, ty jo, taky doufám, že se nepřijdou nějaký zombíci, ty jo. Nebo třeba upíři, já se tak strašně bojím upíru. No můj bože, upíry taky nesnáším nebo volkodlaci. Tak jo hele, stavím, stavím, stavím. Takhle si myslím, že by to mohlo pro začátek stačit. Jo, hlik, si, koukej na to, já tady mám teď takhle platformu a ke mně se nikdo nic nedostane. Ty jo, počkej, něco sem jde, co to je? O oh, můj bože, já nevím, co to je, ale semka se dostat nemůžou, takže já jsem úplně v pohodě. Jo, paráda. Jo, ke mně se také nemůžou dostat. Ty jo, jich sem jde víc. A ty, ty tam máš úplně armádu dole. Já ja, Ty jo, Alexi, teďka to úplně přelezou a tě zabijou. A já tady nemůžu ke mně vylézt. <laughs> já si myslím, že jsem úplně v pohodě, protože oni neumí skákat, takže se sem nedostanou. Super, já to tady ještě všechno takhle zazdím. Tak ještě tady samozřejmě. O oh, můj bože ty, já jsem tady úplně bez Zpečí, já se nemám vůbec čeho bát. Jo, ty jo, já taky ne, protože, protože já jsem tady takhle nahoře, ne, já jsem omlem malým spadl teďka dolů, ty jo, tak to by se mi teda fakt nevyplatilo, jo, dobrý. O oh, můj bože, ty to máš fakt úplně vysoký, to je hustý. Počkej, tady jsem na koukal, že si můžem koupit nějaký speciální meč za 300 Robuxů, tak to teda ne, tak dobrý, hele, já tady mezi tím radši tady něco lepšího postavím, já jsem tady viděl normálně TNTčko, nebo se mi to jenom zdálo? To oh, TNT tyčko, ty jo, tak to tady prostě nebouchej. No, to se jenom zdálo, ale dám si sem určitě postel, to je extrémně důležitý. Tak. Uh, dvě postele, protože mám rád, když se můžu rozvalovat. Jo, teďka tady můžu spát, super. Ale potřebuji tady semka přidat samozřejmě ještě nějaký speciální bloky, protože tohle asi není zrovna tvrdý materiál, takže já sem přidám ještě tady tyhle bloky, tak dobrý. A celý to takhle zapevním. Za 10 sekund sem přijdou další monstra, Kevine. No, že se jsou nějaký další monstra, jenomže ke mně se nebudou moc dostat, takže to rovnou můžu zkusit. No, bez tak tě zabiju jako prvního. Oh, já si teda nemyslím, protože tady mám postavenou střechu, mám tady postavenou zeď a mám tady dokonce podlahu. Oh, oh, Podívej se dolů, kdo to semka kde? No, nevidím, počkej, kdo to je? Oh, ne, sakra, oni se sem dostali. oh, můj bože, já jsem se hrozně lekl. Zdrhám, zdrhám, zdrhám. Ne, sakra, já jsem umřel, Kevine. Víš, kdo no to je? To je Foxy's Five Nights and Freddy's. O oh, můj bože, oni po mě běží, ať jdou pryč! Určitě že si příště koupím tady tuhle zbraň, abych je mohl odpálit, protože teďka vůbec nemůžu nic, můžu jenom zdrhat. A oni jsou strašně rychlí, Kevin, nechceš mi pomoct třeba? Oh, ani moc ne, protože oni ke mně taky lezou, koukej na to. já to vidím, staví se tam úplně obrovský most, ale já nevím, kam mám zdrhnout, zakra. Nemůžu tady něco postavit teďka, ne, tady nemůžu stavit, to není můj pozemek. O oh, můj bože, doufám, že to přežiju. 10 sekund už mám a docela dobře jim utíkám, ty jo, jich je strašně moc, to je úplně celá armáda. Oh, pomoc, Kevine. Oh, bohužel ti já jsem spadl taky dolů. Ach jo, já jsem taky umřel. Jo, ale přežil jsi to, Kevin, jako jediný. Jo, no a teďka to tady musím celý zbořit, protože se potřebuji vystavit zase zpátky nahoru, ach jo. No, já tady postavím určitě něco mnohem lepšího, protože to, co jsem tady měl doteď, tak bylo hodně trapný. Takže já si vezmu, jaký blok je fakt tvrdý, já si vezmu tady tenhle blok, bude to takový klasický domeček, tak postavím ho přímo tady. Nebude ani moc velký, protože na to nemáme moc času a jdeme ho pořádně postavit. Jo, já už se tady, já už se tady zase stavím nahoru, koukej na to. <tějí> I když nevím, jestli je dobrý nápad tady stavět domeček, když to má být nějaká pevnost. No ale já si myslím, že tenhle dům bude určitě hodně silný. Teda pokud sem nepřijdou nějaký extrémně nebezpečný monstra. Ty já jsem tady postavil takovou Lego, víš, vidíš? No já jsem zase spadl dolů, ach jo, no tak to není fér. Jo, Kevine, nemáš být takovej nubák. Tak jo, hele, už nemám moc času, takže musím si pořádně pospíšit, pořádně to tady postavím. Tak, dobrý, dobrý, hele, ještě potřebuji trošku vyšší to mít, protože takhle je to hrozně nízký. A pak se sem hrozně jednoduše dostanou ty monstra, takže, takhle si myslím, že by to mohlo stačit, jo, takhle to je celkem v pohodě. A už sem jdou, ho, můj bože, vidíš je, sakra, jo, rychle oh. se schovat. Oh. Doufám, že to jo. nepřeskočí. O můj bože, jo, já se fakt bojím. Rychle to tady zadělám všechno. Oni tady potom lezou, oni potom umí lézt. Co? Cože? Jo, oni se dostají tady semka, a tady semka se už nedostanou. Já jsem tady ukrytý. Doufám, že tohle přežiju, Kevine. O, já jsem to teda nepřežil, protože oni potom vylezli nahoru. Tak to mě mrzí, Kevine, ale já vážně chci přežít, takže já to tady trošku vylepším. Tak ne, sakra, teďka se sem málem dostal. O můj bože, musím si dávat větší pozor. Sakra, už zbývá jenom 20 sekund a přežiju to. O, ty oni už je zabili jak jo. 9 sekund, 5 sekund. Jo, dobrý, už jenom 2 sekundy. Tak a měl by být pryč, jo, přežil jsem. Paráda, dobrý, takže teďka to tady můžu celý opravit a udělat to přesně tak, jak jsem to chtěl. Takže hlavně potřebuju nějaký strop, protože bez stropu hrozně nemám šanci přežít. Ty jo, já tady hlavně potřebuju nějakou pořádnou stěnu, aby se sem nemohl, aby sem nemohli vylézt. Jo, to by se určitě měl udělat, tak dobrý. Uh, teďka asi nejspíš potřebuju vyskočit tady semka, takže já tam takhle vylezu. Tak dobrý, kolik máme sekund, už jenom půl minuty máme. oh, můj bože, to musím stihnout, aspoň udělat ten strop, ten je fakt hrozně důležitý takže takhle ho udělám, jo, takhle si myslím, že by to mohlo stačit. Takhle ho celý úplně dokončím a teďka se sem nikdo, ale vůbec nikdo nedostane. Jo, já to tady taky takhle celý postavím, já tady udělám takovou velkou plošinu. Wow, dobrý, já samozřejmě by to chtěl nějaký dveře, já jsem zapomněl úplně na dveře, tak počkej, mám tady nějaký dveře. Jo, tady tyhle si třeba vezmu, tak a dám to přímo tady sem, bum, dobrý, a můžu je takhle otevřít. A ty se sem nedostaneš, protože to je jenom pro mě ty dveře. No, to je super. Uh, já, oni se možná ke mě dostanou, tý... Jo, tak to ne. Já ani nevím, kdo tam je, já bych si mohl udělat nějaký okýnka. Počkej, já si udělám okénka. Tak dobrý a můžu se na ně podívat. Co to tam je? Oh, to teda fakt nevím. Já jsem ještě neviděl. Oho, oh, tenhle jeden se sem snaží dostat. Co za co kraj je? Jo, on je bouchá. Tak to teda ne, potřebuji vzít okna, jsou tady okna. Uh, tady je jenom nábytek, ten úplně nechcem, schody taky nechcem. A jo, tady už nic dalšího není. O oh, můj bože, no nic takto. tak, budu mít prostě takový díry vezdi a bude to vypadat jako okna. Ty, Helix, jak to tam u tebe vypadá, protože já jsem tady nahoře a v bezpečí. Jo, já jsem taky celkem v bezpečí, můžu se tady na ně koukat. Ty jo, on se mě snaží úplně zabít tím nožem. Tak jo, já se tady dám ještě samozřejmě nějaký ten nábytek, protože teďka jsem úplně v pohodě a vůbec se jich nebojím. Tak jo, jaký bych si mohl vzít nábytek? No, to teda nevím, mám si tam nějakou televizu, třeba počítač. Jo, to by bylo skvělé, bych si tady hrál nějaký super hry. No a pak by sem přišli nějaký monstra a nemohli by se sem dostat, a já bych se na ně jenom koukal, smál bych se jim. <laughs> jo, to udělej, rozhodně to udělej, Helixy. Počkej, proč si nemůžu vzít žádný už materiál? O, cože, ty už si nemůžeš vzít žádný materiál? Já si jich teda můžu vzít ještě celkem dost. Já si nemůžu vzít už žádný materiál, já už jsem ho asi vyplýtval. Počkej, tak v tom případě já si samozřejmě tady nějaký koupím za 50 robuxů, protože 250 coinů se rozhodně bude hodit. Měl bych to mít koupený. Tak a v tom případě teďka už si můžu snad tady vybrat nějaký další bloky. Proč furt si nemůžu vybrat žádný bloky? Oh, Ty jo, tak si to fakt nevím, asi si už vyplýtval všechny materiál celého světa. Jo, a po mně tady běží, já nevím, ani, co to je, ale mu můj že je to strašně rychlý. Běhá to tady úplně všude. Oh, cože? Ty jo, hlavně musíš přežít. Jo, to je v pohodě, do tohle bunkru se nikdo nedostane, teda pokud nerozrazí ty dveře. No, ty jo, nechtěl bych mít dveře. <laughs> jo, dobrý, tohle jsme přežili, tak jo, já vyjdu ven z tohohle mýho uh, hnusného baráku, ale mám tady komín, takže to si myslím, že se vyplatí. <laughs> Cože, ty máš komín? <laughs> ty jo, tak to je fakt vtipný. Já bych si tady mohl koupit nějakou tu zbraň. Počkej, kolik stojí tohle? 100 Robuxů, ty jo, laserová zbraň. Tak to si rozhodně koupím, protože tam může být úplně skvělá. Tak jo, jo. Dobrý, a kde ju teďka mám? Jo, mám ju tady. Tak jo, zkusím s ní vypálit. O oh, můj bože, ta je fakt hustá. No, že ty máš laserovou zbraň, ty jo, to chci vyzkoušet. paď mi ho sem hodit nahoru. No to určitě, tobě určitě nehodím, protože ty se máš o sebe postarat sám. Já půjdu, já mám takový skvělý nápad. Já možná půjdu přímo tady dovnitř. Vykopu si tady takovouhle díru. A budu tam mít nahoře hradby a z těch hradech budu střídat na ty monstra. Oh, jo, to udělej, protože já mám taky takový hradby už, he. No, ale já bych si hrozně rád koupil ten materiál, kde ho mám jako koupit? Helix, oh, to fakt nevím, na tom už musím dojít sám. O oh, oh můj bože, o oh můj bože, ne, sakra, voda, voda, sakra, tak to jsem nečekal. Jo, tak teďka se to vyplatilo, že jsem úplně nahoře. Uh, jo, to se ti vyplatí, protože tam se ta voda úplně nedostane. Jo, to se fakt nedostane. <laughs> Já jsem čekal, že když jsem si koupil tu zbranžou pořádně využiju a že tady postřím úplně všechny ty monstra, ale nemůžu, protože to byla blbá voda. Dobrý, hele, už tady můžu si vybrat materiál a vezmu si rozhodně schody, tady tyhle, tak a dám je tady semka. Tady jsem a tady jsem. Dobrý, teďka se dostanu nahoru, teda musím ještě odstranit tady tenhle blok, tak. Dobrý, super, jsem tady nahoře, Kevine. Jo, kde se ještě počkat, tě nevidím. Jo, tady jsem dole a můžu tady úplně po všech střílet teďka. Mám tady tuhle skvělou zbraň uh. laserovou a myslím si, že úplně všechny zabiju. Za 18 sekund přijdou nějaký nový monstra, no a já se jich vůbec nebojím. No, já se spadl dolů. Ach jo, Alexe, Alexe pomoz. rychle, pojď, já se musím vyskovat k tobě, protože já se tam nahoru nedostanu. Pomoc, <laughs> I, Jo, Kevira, neboj se, neboj se. Já ti rozhodně otevřu, pať. jdeme dovnitř. Tak hladívej. vítej v mém domě. Ty ty to tady máš teda hustý. A koukej si tam nahoře, co mám. <sík> Já to vidím, ale to je hrozně nubácký být takhle nahoře jo, to teda nevím, akorát já se teďka budu muset dostat nahoru. No, no, ne, no, no, tady je lava. Ach jo, my umřeme, protože je tady lava. oh, můj bože, lava stoupá. Prosím, ať nestoupá tady semka. Mám takový pocit, že stoupá. Já, já nemám půlku těla, Kevine. No, oh, ne, ne, já už taky nemám půlku těla. Ach jo, já už jsem umřel. Ach jo. oh, můj bože, tak tohle se vůbec nepovedlo. Já bych rád už využil tady tuhle zbraň. Kdo to tady chodí? Ty, ty jsi teďka nubák, Kevine. Oh, ono to vypadá, že jsem teďka fakt nubák, co to je? <laughs> Z tebe se stal normální nubák v Robloxu, Kevine. Oh, nestřílej po mně, Helixi, prosím. Dobře, nebudu potom je střílet, ale já si to tady musím pořádně opravit. Takže si vezmu nějaký materiál, třeba tady tenhle červený blok, tady tohle takhle zlepším, musím to tady pořádně zlepšit, ať to tady vypadá taky hezky. Jo, pořádně to musíš vylepšit. Ty, ale já nechci být tady tenhle nubák. Jo, budeš nubák, protože seš nubák, Kevine. Och uh, jo, no tak víš co, já se teďka nechám zabít těma monstrama, zase budu zase zpátky Kevin. Tak pojď za mnou Kevine, pojď, já tě tady určitě, já se tady o tebe postarám, dívej, já tady stavím takovýhle hradby a tady podle mě to bude úplně nejvíc bezpečný. Oh, no tak dobře, tak já to musíš prva pustit dovnitř. Jo, pustím tě dovnitř hnedka, ale hnedka jak to tady dostavím, tak dobrý, tohle jsem ještě neudělal úplně tak, jak jsem chtěl, takže to tady musím ještě vylepšit. No, ale zase je tady ten jeden je rychle, Alexi, se dovnitř. Co je Dobrý, tak jo, budeme vevnitř a tady jsme v pohodě, já po něm budu střílet, počkej. Tak jo, kde je? Tady je. Tady na tebe vypálím pořádně, ty jo, zabijím, zabijím ho nebo ne? To teda nevím, ale koukej já jsem venku. Ne, Nebo ti že zabili. Alexi, oni mě zabili. Kevin, Kutálí se ti tady tvoje hlava, proč jsi tam sakra chodil? To teda nevím, ale oni jsou teďka všichni u tebe, takže já se můžu vystavit krásně nahoru. Já už se zase zpátky, Kevin! Jo, super, no, ale měl by zůstat tím nubákem, protože uh, seš nubák. <laughs> Co, já nejsem žádný nubák a jo, já jenom jenom srandu. Fůr. Já bych byl hrozně moc rád, kdyby už tady po mým domě sakra nechodili. Já si ho tady jako stavím. A pak si sem přijdou nějaký siren a podupou mi ho celý. Ještě, že mi ho ne. Ne, sakra! Sakra, tak to jsem říkat neměl. On se normálně nějak dostal do mého domu a podupal mě. No cože, takže jsi umřel? Jo, já jsem to nepřežil, zbývali, zbývalo fakt málo sekund a já jsem umřel. Oh ty jo tak ty jsi to pěkně pokazil, he. Já jsem to nepokazil, on se tam nějak, nevím jak dostal, jo. No nic, já to tady jdu uh, líp vylepšit, aby to tady bylo ještě samozřejmě víc zabezpečenější, tak dobrý. Kevin, ty furt stavíš tam nahoře? No jo, stavím, mě to tady baví. Jo, tebe to tam baví, já si tady postavím takhle hradby, abych pak mohl po nich střílet po těch monstrech. Sice, jestli tam přijde třeba Siren Head, tak nemám úplně šanci, ale pokud přijdou třeba zombíci, tak je pořádně všechny postřílim. Jo, já to vidím, počkej, Helixy, Já tady jenom potřebuju postavit pořádný tady tyhle bloky. Teda, bloky, já myslím tady tyhle schody. Lidi, rozhodně běžte napsat dolů do komentáře, čí pevnost se vám líbí víc. Jestli tady tahle moje, která je úplně parádní, anebo jestli ta Kevinova, která je tam nahoře. Pokud se vám líbí Kevinova, běžte rád odběr a pokud je moje, tak běžte rád like na dnešní video. Oh, co? Ne, on už jsem zase další vrah a já nejsem tam nahoře. Helixy, budeš se o mě muset postarat, prosím. Jo jo, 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 počkej, já ti jdu hnedka otevřít. Tak počkej, vene, pojď dovnitř, tak. Zachráním počkej. tě. O oh, můj no, bože, tady. ne, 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 no, sakra, sakra. Já potřebuji udělat mnohem lepší opevnění. Tady tohle je hrozný. Oni mě se tam nějak, do... oni se tam vždycky nějak dostanou nahoru. Jo, to se teda dostanou, Alex, ty to tady vůbec nemáš vymyšlený a já tady před těma utíkám a už jsem mrtvej. A já... Jen všechny je postřílim, všechny je postřílim. A oh, můj bože, nepřibližuješ se ke mně nebo tě střelím. Tak jednou jsem zabil, paráda. Teďka potřebuji zabít tady tyhle, ale mě dochází hrozně rychle náboje. Ne, dě, tak to hodně zabolelo. Ty jo, tak to si teda vyprošuju. Ty jo, tak tohle teda dělat nebudou. Já si jdu do svého tajného úkrytu a půjdu si ho ještě víc vylepšit. Alex, pomoc! No, už jsem zase umřel, a jo. Prosím, ať se nedostanu sem Vnitř. Tak, dobrý, tady tohle ze střelem. Ty tady vůbec nemáš co dělat. Tak, dobrý, za pět sekund zmizí, takže se to tady všechno pořádně vylepším. Jo, já se tady taky všechno musím vylepšit. Hlavně já jsem musím zase vystavit nahoru, a jo, mě to teda pěkně už nebaví. Uh, já bych rozhodně potřeboval nějaký dveře, ale ne prostě tady tyhle dveře, ale takový ty trapdory z Minecraftu, ty by se mi líbily. Uh, jo, ty, tak ty by byly fakt super, ví, Alexi. Škoda, že tady žádný nejsou. Já si tady přidám tady tohle křeslo krásný, tenhle gaučík, protože samozřejmě to tady chci mít taky příjemný. Tak a teďka by to ještě chtělo. Ještě by to... Pračku! Já tady mám pračku. Ne, pračku nechci, já chci ledničku spíš. To bude lepší. Počkej, jde lednička, tady je lednička, paráda. A tu si dám tady semka. Dobrý a chtěl by to tu televizi. Počkej, můžu si tady najít televizi. Ty, jo, tady tohle je televize. Jo, tohle je televize, ale ještě samozřejmě budu potřebovat nějaký stůl. A ten mám tady. Tak, dobrý. A možná si to tady trošku ještě změním. Tady tuhle lednici dám pryč. A tady na ten stolek dám tady tuhle televizi a teďka se na to můžu koukat tady z tohohle křesla. To je paráda, ale zapomněl jsem to tady, jak si úplně zabezpečovat. No to snad ne, rychle si vezmu nějaký materiál a tady si to trošku líp zabezpečím, aby se sem nemohli dostávat. Tak dobrý. A jo, projdu. Super. Tak jo, ale tady těle se sem nedostanou podle mě, Kevin, vidíš je? Jo, vidím je, ty se sem rozhodně nedostanou. Teda pokud neumějš plhat. Jo, neuměj, takže se. No to teda uměj, to teda umě, sakra! oni mě zase zabili. Uh, jo, na mě se nedostanou, snad doufám, jo, nedostanou. <sík> o oh, můj bože, proč jsou sakra tak rychlí, rychle do mýho domu, tak... A ne, ona se dostala do mýho domu, vypadni. Jo, zastřelil jsem ji. Uf, ještě že tak. No, nekoukejte moc, já vás teďka zastřelím. Cože, ona mě zabila, ona na mě vyšplhala. Ach jo. Co, a ona tam vyšplhala až úplně nahoru? Jo, ona vyšplhala úplně až nahoru a zase zabila mě. Ach jo. Jak se jsem dostal, proboha? Jak se sem dostal, on se dostal přes stěnu. No ty jo, tak to asi taky umřu znova, co? Ne, ať jde pryč, čeho tady nechci ani vidět. Tak to teda ne, tak pojď sem, já tě se střelím, tak jeden je mrtvej, paráda, a co ten vevnitř? Ne, sakra, zase se sem dostal, vypadni ode mě, o můj bože, tak, ne, sakra, on mě, on mě hrozně rychle zabije. Já se to tam fakt musím líp zabezpečit, to vůbec není dobrý, to, jak to mám zabezpečený teďka. Takže si vezmu nějaký další materiál, který je tady nejlepší. Tohle vypadá jako lávový bloky, tak ty si dám tady semka. Tak, Dobrý, a myslím si, že teďka si to takhle celý opevním. Kevin, co jsi to sakra koupil? Já jsem si koupil tady tuhle zbraň, Helixy, takže já teďka půjdu za tebou a půjdu je všechny střílet. Jo, tak jo, ale měli bychom se nejspíš spojit, to by bylo nejlepší. Takže ty mi budeš krýt celý můj dům, dobře? Jo, a ty budeš taky střílet tou svojí zbraní, protože ta musí být určitě mega silná. Jako ona je silná, ale hrozně dlouho přebíjí náboje. Jo, dobře, no tak já tady budu takhle a budu tady střílet. <laughs> Tak, přidám tady všechny tady tyhle bloky, doufám, že to pomůže aspoň trochu, aby se sem nemohli nějak probugnout, protože minule se sem dostal přes stěnu, takže když ta stěna bude dvojitá, tak to bude skvělý. Tak, dobrý. Kevin, pomož mi trochu. Oh, to ti teda nepomůžu, protože já tady nemůžu stavět. A jo, vlastně ty tady nemůžeš stavět, ty můžeš stavět jenom na svým pozemku. A měli bychom se už chystat, protože za chvilku sem přijdou. Tak, jo. dobrý. Helexi, tak nepůjď nepust dovnitř, pozdě dovnitř. O, oh, to je Hagi Vagi. Hagi Vagi, Kevin, jdem dovnitř, rychle dovnitř. U ní běž dovnitř. Tak, jo. Preparatí. Dobrý. Jsem vevnitř, jsem vevnitř. Tak já jdu hnedka rychle všechny zestřelit, koukej na to. Jo, no to já tam radši nepůjdu nahoru, protože oni se úplně jednoduše vyskočí. A já je teďka tady otuď budu střílet, tady těma škvírama. No jo, dívej, se sem vůbec nemůžou dostat, koukej na to. A jo, už to vidím, hele, tak teďka už to konečně funguje. A já je tady můžu postřílat. jo, tahle ty, má zrovna docela málo životů, takže paráda. Kevin, já si myslím, že tohle přežijem. Jo, tohle rozhodně přežijem. Je tady sice hrozně moc, ale nemají vůbec šanci, protože tady všechny pozabíme. Oh, ty jo, my jsme jich zabili už hodně. Jo, už jsme jich fakt zabili hodně. Ne, oh, jedna se sem dostala, Jde se sem dostala, Alex, rychle, uteč dolů, rychle, dolů, rychle, dolů! Jo, dobrý, dobrý, pohodě, semka už se snad nedostane. Jo, já se tady po ní furt dál střílim, koukej. Jo, pro tu? hele, to tady zadělám, tak, dám tady třeba tady tohle dřevo, tak, pak to rozhodně rozbiju, ale teďka nechci nic riskovat, tak jo, ale jdu střelit tady nějaký hagi my jsme přežili, Kevine! Jo, ty jo, tak to je super. Počkej, co si tady můžu koupit? Jo, já si můžu koupit tohle, tak já si to koupím. Mm, já bych si taky chtěl něco dobrýho koupit. Počkej, tady je obchod a můžu si tady koupit za několik dolarů. O, tady tohle stojí 500 dolarů. Tak jo, na to mám, tak to si koupím taky. O můj bože, podívej se, Kevine, co mám. Co jsi skoupil? To je nějaký raketomet? Já to jdu vyzkoušet. Tak počkej, střelím třeba tamhle. O, to je dobrý, to je hodně dobrý, to je podle mě lepší, jak tam je zbraně laserová. Jo, ty jo, tak to je super. Počkej, později do ven, jo, dobrý jsem venku. A pak si tady můžeme kupovat dál, jo, jenom ty pistole, koukám. Uh, jo, pak tady tyhle pružiny. Hoverboard za 50 dolarů, což je hodně málo, to bych si mohl koupit, tak já si ho vyzkouším. Wow, mám ho už? Jo, mám ho, tak můžu ho někam položit. Já vůbec nevím, jak s tím můžu jezdit? Oh, jo, Helix, to ti asi neporadím, fakt nevím. No, takže mu to pak je, když s tím nemůžu jezdit? O můj bože, vypadá to, že jsou tady nějaký další monstra. Kde jsou? Už je vidím, to jsou zombíci, ne, to snad ne. Coho, kde jsou zombíci? O, oh, já je všechny takhle zmasakruju. Dobrý, Kevin, já jsem je zabil, takže se nedostali k tobě. Jo, děkuju, Helix, ty mě tady takhle kryješ záda, to je strašně super. Jo, a taky mi kryj, prosím tě, záda, jo? Jo, nebo, Helix, já tady jenom postavím trošku svý schody. <laughs> Hele, jich tady teda moc nebylo, jich bylo hrozně no. málo. Jo, to je dobře, že jich tady teda moc nebylo. Já jdu na ně normálně. Oh, no sakra, oni jsou, jsou, tady, já jsem si jich vůbec nevšiml. Pomož mi, Kevire, Jo, dobrý, vyskočil jsem nahoru. Super, zachránil jsem se. Tak já je takhle postřílím z hora. Tak, dobrý, ale jsou slabí, takže dobrý. Jo, díky, Kevire. Jo, už to tam po nich střílím, koukej na to. Wow, a oni jsou tady úplně fakt kolem mého domu. Já jsem se to teďka zabezpečil fakt dobře, takže nemají žádnou šanci. Tak jo, hele, pojďte, pojďte, ale jsou hrozně rychlí, oni jsou hrozně rychlí, dobrý, už zmizeli. Jo, tak to je super. Alexi, pojď se podívat potom ke mně, ti tady postavím schody. Jo, tak jo, to je skvělý nápad. Tak jo, postav tam, prosím, tě kevné schody, protože mě fakt zajímá, jak to vypadá tam nahoře. Jo, no, jako zatím to tam vypadá jako jedna velká platforma, takhle ti to řeknu, Alexi. A proč tam nemáš třeba nějaký dobrý věci, jako je lednička nebo televize nebo dokonce postel? No vidíš to, já jsem si zapomněl tam dát úplně postel. Takže já si vezmu rovnou takhle postel. Dobrý a dám si, kam bych si ho mohl dát, aby to tady nepřekáželo. Pod schody. Jo, to je skvělý nápad. Tak já tady si vždycky lehnu a budu takhle spát. Kevine, už tam máš ty schody? No, oh, ještě ne, počkej, Helixy. O oh, můj bože, nemáme moc času, víš o tom. Oh, vím o tam, neboj, už to stavím, už to stavím. Víš co, tak já ti to tady postavím zatím jenom z těchto bloků a nebudou to pořádný teda schody, no. No to nevadí, hlavně, že se tam dostanu, máme na to 8 sekund, Kevin, takže makej. Tak jo, dobrý, už to staví hodně rychle, tak jo, jdu se tam podívat a doufám, že to tam budeš mít skvělý. Jo, já to tady mám vždycky skvělý, koukej na to. O oh, můj bože, to je ta karton cat. No cože, uh, Alex si, musíme rychle všechny zastřelit. Už se sem dostanou. Já na ně střílim, ale semka se podle mě nedostanou. Jo, tak to je dobře, že se ze nedostanou. dostanou. Protože ty to máš hrozně vysoko, takže ty to máš fakt hodně dobře udělány. Oh, mě se to úplně seká teďka. Jo, mě se to taky sekalo. Nespíš se tam dolů dívat, já to třeba nedělám. Jo, já se tam už dívat na ně nebudu, protože to je fakt nechutný. Ale já je takhle postřílim a myslím si, že tady určitě přežijem, Kevine, na 100%. Jo, tak to je super, protože já to tady mám nejvíc zabezpečený. <laughs> já to mám taky hodně zabezpečený, ale ty máš fakt výhodu v tom, že to máš takhle nahoře. Jo, já to mám fakt hodně vysoká. Jo, Kevin, a přežili jsme to. Jo, tak to je super. Já jsem viděl, že tady to je úplně nejvíc bezpečná platforma, která existuje. Jo, to máš pravdu. No a pro dnešní video by to rozhodně stačilo. Byste dát like na dnešní video, odběr se na můj kanál, no a kupte si skvělý merch na stránku helixmerch.cz. Helix a Kevin se s vámi loučí. Mějte se krásně a zatím, ciao. Čau, ciao. Čau, čau.